Ahoj, jmenuji se Eliška Novotná, na Ameropě učím klavír. Jsem už tady opravdu po několikáté, jezdívala jsem ještě hodně dávno zpátky, pak jsem měla děti a teď zase jezdím tak zhruba 5 let každý rok. Vozím sem i své děti, takže tady hrají, moc se mi tady líbí. Momentálně mám asi 7 studentů, a jsou ze Španělska a z Čech. A děláme společně krásné klavírní věci, ale i komorní hudbu. Děkuju. A v anglicky taky můžete mluvit? No, bude s chybama, ale. Okay, so my name is Eliška Novotná. So I play piano and I teach here in Ameropa. It's many times what I was here. And now this year I have 7 students. Awesome. Some of them are from Spain and the other are from Czech Republic, and we make together very nice pieces, piano pieces and also the chamber music. And there'll be concerts here at Ameropa Music, like? So we have some teachers concerts like that. I'm going to play there, also some chamber music, and then students have also concert. Děkuju. Prosím.